Tak dobrý den, moje jméno je Karolína Brandlová, působím na Fakultě tropického zemědělství České zemědělské univerzity v Praze jako docent a jako vedoucí katedry chovu zvířat a potravinářství a jako vedoucí týmu, který se zabývá řízením populací volně žijících zvířat a jejich ochranou. A tady tu část práce naší katedry bych vám dneska ráda představila. Podíváme se do západoafrické savany, což je region, který je jednak můj velmi oblíbený, jelikož v něm vlastně pracuji posledních 15 let na nejrůznějších projektech. A jednak je to taky region, který si zaslouží velkou pozornost, protože kromě našeho českého týmu, který v něm působí, již tam není mnoho dalších a vlastně celkově ty ochranářské projekty v tomhle regionu jsou velice málo početné a tím pádem všechny, které se podaří uskutečnit, jsou velice významné. Ta západoafrická savana je vlastně takový pás stromového porostu, který se táhne od Senegalu přes několik zemí až po Niger, případně ještě můžeme do toho počítat Středoafrickou republiku, Sudán, záleží, potom ta středoafrická savana je dost podobná. Když se podíváme na to, jak to tam vypadá, tak oproti běžným představám o savaně, ta západoafrická je vlastně spíše takovým lesem, zvláště když se tedy díváme na savanu sudánského nebo sudánsko-gvinejského typu. Není to ta otevřená travnatá savana, kterou známe z dokumentů o východní nebo jižní Africe. Je to spíš takový les a liší se vlastně velice zásadně podle toho, v kterém období tam přijedete. My tady vidíme záběry z období sucha a záběry z období dešťů, které se diametrálně odlišují a také v podstatě v období dešťů se ve většině parků a národních chráněných území v západní Africe vůbec nedá pracovat, protože nejsou vůbec přístupné. A dalším specifikem té západoafrické savany jsou rozhodně lidé, kteří tam žijí. A když se podíváme vlastně na takovou mapu různých národnostních, jazykových a etnických skupin v Africe, tak zjistíme, že vlastně ta západní Afrika je nesmírně pestrá. A ve většině zemí, kde pracujeme, tak žije několik různých etnik, které mluví vzájemně naprosto nesrozumitelnými jazyky. A většina z našich partnerů, se kterými pracujeme, tak musí umět se domluvit minimálně 5 jazyky. My jako pracovní jazyk používáme většinou francouzštinu, protože pracujeme hodně ve frankofonních zemích. Další specifikum, které se týká té populace, je to, že velice intenzivně roste, takže vlastně dochází k neustálému populačnímu růstu a ten právě je jednou z příčinou zvyšujícího se tlaku na volně žijící zvířata. Tady já jsem připravila ukázku z červeného výstřižku z červeného seznamu ohrožených druhů, který publikuje IUCN. Jsou to vlastně regionální hodnocení stavu velkých zvířat právě v tom západoafrickém regionu. Vidíme, že řada druhů, které třeba jinde v Africe jsou relativně ještě početné, tak tady spadá do kategorie kriticky ohrožené, například lvy nebo gepardi. Pak tady máme řadu druhů, které vlastně jinde než té západní a střední Africe vůbec nežijí a tam třeba patří západní poddruh antilopy derbyho. Několik druhů buvolců nebo jejich poddruhů, které jsou vlastně také klasifikovány jako ohrožené nebo zranitelné a jako zranitelný je v západní Africe klasifikován i slon nebo například západoafrická žirafa. Za to mezi běžné druhy té západoafrické savany, se kterými se setkáme vlastně ve všech chráněných území, tam patří antilopa koňská, voduška kop, voduška jelenovitá nebo třeba lesoň pestrý. To jsou taková zvířata, která jsou početná vlastně ve většině parků. Když se podíváme na to, jak vypadalo rozšíření jednoho našeho modelového druhu v minulosti, je to obrázek s rozšířením západního poddruhu antilopy derbyho, který se vlastně vyskytoval ve většině zemí od Senegalu až téměř po Benin.
tak zjistíme, že situace v současné době vypadá už zcela jinak. Vlastně poslední populace západoafrického podruhu antilopy derbyho žije pouze v Senegalu, to znamená v jediném národním parku. Jediný národní park, a to komplex dvojité V a Penjari, je zase domovem západoafrického buvolce Korygum. A další oblast, kde zase se vyskytuje poslední jedinci druhu, který byl dříve běžný, je takzvaná žirafí zóna poblíž hlavního města Nigeru Niamey, kde vlastně přežívá ta poslední populace západoafrických žiraf. Tím důvodem, jak už jsem naznačila, je především zvětšující se lidská populace, která se věnuje převážně zemědělství. A to tedy ať už pěstování plodin, které zabírají čím dál tím větší prostor, tak chovu dobytka, jelikož pastevectví je vlastně hlavním zdrojem obživy místních obyvatel, a zároveň krávy, především tedy krávy, slouží vlastně jako taková chodící banka, je to tradiční způsob shromažďování peněz. A z toho důvodu se jich v některých těch regionech pohybuje opravdu velké množství. S tou velkou rozsáhlou lidskou populací je spojeno také pytláctví, což je u většiny druhů vlastně hlavní důvod, nebo jeden z těch hlavních důvodů, proč ty populace těch velkých zvířat ubývají. Tak a teď se pomalu podíváme na to, jakou roli v tomhle tom všem mohou hrát technologie a tým naší fakulty, který se věnuje tedy ochraně těchto velkých druhů zvířat. V podstatě využíváme ty technologie v několika směrech. Jednak k tomu, aby jsme zjistili, jestli vůbec nějaký problém je a jak ten problém je rozsáhlý, to znamená, kolik zvířat žije na určitém území, jestli tam je dostatek zdrojů, jestli ten prostor, který je pro ně k dispozici, je vhodný. Další potom typem vlastně využití těch technologií jsou pro dlouhodobý monitoring těch populací. To znamená, když aplikujeme nějaké ochranářské rozhodnutí, tak musíme zjistit, jestli se ty počty zvířat potom třeba mění, jestli na to nějak reagují, jestli se mění situace v tom národním parku nebo v tom chráněném území. Dodáváme vlastně různé technologie, které umožňují místním lidem, aby se zapojili do těch projektů a aby vlastně využívali moderní technické vybavení k tomu, aby úspěšně společně s naším týmem pomáhali ta zvířata chránit a ty jejich populace stabilizovat. Tak jedním z míst, kde využíváme technologie ve velkém, je právě sčítání zvířat. Tady vidíme na obrázku záběry z leteckého sčítání zvířat v Národním parku Niokolo-Koba, které proběhlo v roce 2018. Vidíte, že využití technologií začíná ve chvíli, kdy vlastně se musí zmapovat všechny transekty, po kterých to letadlo bude létat, a potom se vlastně musí připravit databáze, do které se zaznamenávají umístění jednotlivých zvířat při těch přeletech. Dovedete si představit, že to není vůbec jednoduché, protože to letadlo se pohybuje vysokou rychlostí a ta databáze musí být velice dobře připravená, abyste polohu toho zvířete zaznamenali přesně ve chvíli, kdy nad ním prolétáte, a dokázali tedy potom přinést přesná data pro odhad početnosti těch druhů, které jsou v těch parcích přítomné. Další letecký nástroj, který používáme při sčítání zvířat nebo při studiu jejich ekologie a zdrojů, jsou drony, což jsou vlastně dnes již velmi dobře známé bezpilotní letecké prostředky. A my vlastně využíváme drony, na kterých jsou různé typy kamer, buď k tomu, abychom přesně zjistili třeba pozici zvířat, která hledáme, anebo třeba k tomu, abychom dokázali zmapovat právě zdroje, které mají zvířata k dispozici pomocí různých infračervených kamer, které nás třeba informují o množství biomasy v listech stromů, které potom můžou okusovat třeba západoafrické žirafy, jako v Národním parku Kadabeji. Další technologií, kterou využíváme a která je tedy ještě trochu o něco více kosmická, jsou různé typy satelitních obojků. Já tady mám obojky v uvozovkách, protože v současné době pracujeme na telemetrických projektech především se žirafami,
a tam skutečně klasický obojek není úplně funkčním konceptem, takže tam na několika obrázcích vidíme jednak takový obojek typu harness neboli ohlávka, který má vlastně ta žirafa přidělaný na čele a těsně pod bradou. Je to ale model, který funguje jenom u druhů žiraf, které nemají moc velké hrboly a ty rohy. Takže pro západoafrickou žirafu, která patří do toho severního komplexu a má velký, kromě růžku, ještě hrb na hlavě, tak byl vlastně vyvinutý nový model, kterému říkáme Ossicon Unit, což je taková maličká vysílačka, která je přivrtaná právě na jeden z těch žirafích růžků. Tady ty vysílače nám potom vlastně poskytují informace o pozici těch zvířat, které následně využíváme vlastně pro hodnocení zase jejich využití prostoru a závislostí na různých zdrojích. Další typ vybavení, které používáme, už je potom spíše ze země. Využíváme různé fotopasti, což jsou vlastně zařízení, které pomocí infračerveného senzoru automaticky zaznamenají procházející zvíře. Pokud tedy máme štěstí a máme ty fotopasti dobře nastavené, samozřejmě může spustit to fotografování třeba i pohybující se vegetace. Takže v současné době máme ke zpracování více než 600 000 fotografií třeba z Národního parku Pendžáry, kde v průběhu monitoringu buvolců vegetace narostla natolik, že jedna z doktorandek, která se tomu věnuje, teď se musí probírat doslova stohy trávy k tomu, aby našla tedy těch několik zvířat zaznamenaných v rámci těchto unikátních záběrů. Tak a poslední typ výzkumu, který děláme, nebo sledování zvířat, je pěkně zblízka. To znamená skutečně pěšky ze země a v přímém kontaktu s těmi zvířaty. K tomu se používají tady dalekohledy, pak se používají rangefindery, což je měřit vlastně vzdálenosti od toho zvířete, který vlastně funguje na principu takového laserového ukazovátka a změří vám, jak to zvíře je od vás daleko. Pak se zase používají různé záznamové systémy a následně identifikátory jedinců. V některých případech, jako třeba tady u antilop derbyho, rozpoznáváme ty jedince ručně, neboli podle vlastně různých znaků, které mají na sobě. Konkrétně u antilop derbyho je to pomocí pruhů, který má každý jedinec odlišné. Další projekt, na kterém používáme tady ten individuální monitoring jedinců, jsou západoafrické žirafy v Nigeru, které zase se jedna od druhé odlišují vlastně takovou kresbou na srsti a můžeme je tedy rozlišit jednu od druhé díky tomu. Těch žiraf v současné době je v té žirafí zóně přes 600, takže už to začíná být potom hodně náročné na pozornost, pokud by se to dělalo ručně. A z toho důvodu my vlastně využíváme různé technologie, které nám umožňují rozpoznávat ty jedince a kategorizovat fotografie, přiřazovat je k těm jednotlivým zvířatům. Tak a co potom s tím děláme, když máme takovéhle individuální záznamy o zvířatech, včetně třeba jejich příbuznosti a vzájemných vztahů, tak to samozřejmě musíme nějakým způsobem zpracovat a využíváme vlastně potom různé demografické analýzy rodokmenů a často vlastně odebíráme ještě vzorky od těch jednotlivých jedinců, aby jsme to mohli rozšířit ještě o genetické studie. To nám potom vlastně umožňuje optimální management skupin, přiřazování zvířat k sobě tak, aby vlastně v rámci jednoho stáda byla zvířata co nejméně vzájemně si příbuzná, aby se co nejlépe udržovala genetická diverzita a aby vlastně ta populace měla perspektivu dlouhodobé stability. Tak a teď se můžeme podívat na to, jak to vypadá, když ty výsledky uvedeme do praxe. Konkrétně tady máme několik případů stěhování zvířat, to znamená, kdy už skutečně víme, máme všechny informace, jak o vegetaci v místě, o dostupnosti potravy, tak právě o příbuznosti a struktuře populace těch jednotlivých zvířat. Můžeme je potom tedy naložit, uspat, nejdřív uspat, potom naložit a převést je do nové oblasti, kam se tedy, kde by měly založit nová chovná stáda
a rozmnožit se a založit tam tedy nové fungující skupiny. Na závěr se dostáváme k naprosto zásadní části naší práce. Není totiž až tak složité vyjet do toho terénu a přesunout žirafu nebo antilopu. To je otázka vlastně těch nějakých technických dovedností. Zásadní je udržet tady ty projekty dlouhodobě v chodu a zajistit, aby místní obyvatelé měli zdroje a motivaci ta zvířata dlouhodobě chránit. Takže vlastně my veškeré ty zkušenosti, které získáváme v rámci těch projektů, sdílíme s místními, ať už jsou to tedy orgány, které jsou zodpovědné za ochranu přírody, nebo třeba místní komunity, které s námi spolupracují v roli strážců nebo pozorovatelů, v roli těch, kdo sbírají cenná data v rámci toho území, kam třeba my se nemůžeme tak často dostat. A pak jsou to samozřejmě studenti, které zapojujeme do našich projektů a oni potom mohou sbírat data přímo na místě, ta data zpracovávat a vytvářet z nich tedy potom solidní vědecké publikace. Jsou to tedy studenti jak z naší fakulty tropického zemědělství, tak z těch místních univerzit. Většinou se snažíme, aby v rámci vlastně těch projektů byli zapojeni i místní studenti do zpracovávání a sběru dat. Další skupinou, které se věnujeme v rámci vzdělávání a osvěty, jsou školní děti. Na to máme zase několik programů, které vlastně nám umožňují třeba, abychom vozili místní děti do rezervací, aby se podívali na zvířata, která jinak nemají vůbec možnost v přírodě spatřit. Poslední skupina, které se věnujeme, která právě souvisí s těmi studenty, je snaha o přímo zavádění tady těch vzdělávacích programů v rámci těch států, kde působíme. Naše fakulta je vlastně jedinečná tím, že tady studuje celá řada zahraničních studentů, kteří sem přijíždějí právě mimo jiné i z Afriky. Máme studenty ze Senegalu, z Nigeru, z Beninu, což jsou země, které jsme teď navštívili v rámci té západoafrické savany. Pro nás pořád je to vynikající výsledek, když vzděláme několik studentů z těchto zemí tady u nás v Praze. Ale ještě vyšším cílem vlastně je pomoci zavést vzdělávací programy, které směřují právě k ochraně velkých volně žijících zvířat a přírodních zdrojů přímo na ty univerzity v těch místních podmínkách. Kdo by se chtěl o naší práci dozvědět víc, tak ten se může podívat na webové stránky Fakulty tropického zemědělství a najít si nás v rámci výzkumných týmů jako tým, který se jmenuje Wildlife Management and Conservation, to znamená management a ochrana volně žijících zvířat. A nebo se můžete podívat na stránky Derbianus Conservation, což je nezisková organizace, která vlastně působí v těsné součinnosti s fakultou a řada těch našich aktivit a práce v terénu se intenzivně překrývá. Tímto tedy vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste se v západoafrické savaně trochu ohřáli a zacestovali si i v době, kdy to není jinak úplně jednoduché a že se vám tedy žirafy a antilopy líbily a udržíte si na ně hezkou vzpomínku. Děkuji.